Doktor Šupekary. A beru jenom krystal. Dobrý. Dobrý. To namíšej. Jo. Jo. Mohu to ještě praskne letka. Učíš to? Ne? Doktor Šupekary. OK? Doktor Šupekary, chápeš? U ní, vole. To je čurák. To je čurák. To je strojů. Beru další věci, další šňupu další. Tak to si dáme. To si dáme, Lio. Smetý. Smetý, kdovartý koření. Co si dáme? Čtyřbarevnej. Čtyřbarevný pec. Není problém. No počkej, čili papričky, no jo. No jo, ty budou docený. A drti to někdo, já to točím, vole. Já si to nadrtím sám. A drti to, vole. Počkej, já ti to nadrtím. Koupíš to tady smetem. A tady ti dáme, cože to je? Čili papričky. Ježiš, ty padají. Mě pálí nosík. To se divíš. To je docela hrdý. Jo, ani mám ještě pravou dírku. Podívej se na to. To vyšňu. To vyšňu, pásku. Stačí, vole. To je ono, vole. Jsem se posel. Mě nenapadalo, vole. Ty čuráku, když jsem byl tohle, já se poselu. Tady, vole. To je čili paprička, ty kary. Aj, co je, doktor? Ty semínka. Ty vole. To je kreten. Ne. Majoránku. To jsem nechtěl dělat. Ty jsi tam ten rypák už měl, prosím mě, vole. Česnečka. Co? Česnečka a bylinky? Něco ostrýho, vole, má. Jako svině, ty kretene! To je majoránka. Majoránka. Nevydáš to, že košel. Mi nasál celou pepřenku, vole. Jak mám ten strup v nose od toho pleníku? Nemáš tu paperník, prase. Všechno to teče. Krásná vanička nebo tebe. Ještě má ránka k beru. Je no. Co se mu? Náhodou jo. Jo, mám tam tady oči. Máš to připravený. To je pes? Ne, majoránka, ty teplouší, Já to vole. viděl. Není. Ne, majoránka k tomu čuchni. Jak brečí, ty vole. To je kokot, vole. Do toho. To je majoránka. Majoránka bobu, ty na základ. Už to dělají, vole, ty. Nemá brečí, co? Ty krá. Já bych tam do skořice štípe. Skořice. Čili paprička. Skořice. Možná má svůj. A zastavuju.